Čau, já jsem Honza Vejvoda, nebo taky fotr na útěku a dneska vám chci něco povědět tady o těch botách, ve kterých teď trávím nejvíc času a jedná se o Salomon SenseRide 3. Trailová řada SenseRide není na trhu s běžeckou obuví žádná novinka, konec konců tady to už je třetí generace. A jak moc se jim povedla a proč zrovna patří v botníku Kylena Jorneta těm oblíbeným botám, tak na to já se budu snažit odpovědět v této krátké recenzi. Síťovina svršku boty s porovnáním s tou předchozí generací je o něco jemnější. Za mě je ta bota dobře prodyšná, ale na druhou stranu nestrácí, mu mi nepřijde, že by ztrácela na té pevnosti. Po stažení boty cítíte, jak vám ty pásky, které vlastně jdou po obou stranách boty, krásně semřou tu nohu, semknou, až si jde ke kotníkům a noha tím vlastně nemá v botě tendenci cestovat a jste si v nich 100% jistí. Po celou dobu, ať už na měkčím nebo tvrdším povrchu, se stará o ten komfort do šlapů technologie, kterou má Salomon nazvanou jako Optivine. Ta pěna, na kterou vy došlapujete, se skládá ze dvou typů. Ta první má na starosti právě ty nárazy o zem, ty vibrace, snaží se je tlumit a snižuje tím tu svalovou únavu. Druhá část nebo druhý typ piny se stará o přenos energie při odrazu, abyste ztráceli ty energie co nejméně a nejvíc se toho přeneslo právě do toho odrazu. No a když bychom se spolu měli podívat na moji špinavou podrážku u SenseRide 3, tak oproti předešlé generaci jsou tady na tom modelu o něco vyšší špunty a tím vás vlastně ta bota líp podrží v někým terénu. Co se mi tady u té boty líbí za detail, tak je tady ta mírně zkosená pata, která vlastně pomáhá při seběhu z kopců. No a celá ta podrážka je tvořena ze směsí materiálu, kterou má Salomon nazvaný jako Contact Grip a stará se vlastně o přelnavost na různorodém povrchu. Za mě je vyháno asfalt, beton, lesní cesty zpevněný, nespevněný, kameny, kořeny a tady v tom mě ta bota perfektně podržela a tam nemám sebe menší výtku. Pokud bych měl tady ty boty vystihnout jedním slovem, tak je to určitě univerzální nebo univerzálnost. To je ten důvod, proč nich Kylian Jornet naběhá ročně nějakých 400 až 500 hodin právě pro tuhletu její vlastnost. Stejně tak to vnímám já jako hobbyběžec. Ty boty vy si můžete vzít na sebe po práci do lesa, můžete si je vzít do hor. Stejně tak zvládnou nějaký větší objemový tréninky. A už vůbec bych si je nebál zjít na nějaký trailový půlmaratony, maratony, klidně ultramaratony, protože ta bota vás určitě nesklame a podrží vás. No a tady tím zhodnotím je to vlastně všechno. Já doufám, že se vám recenze z pohledu hobbyběžce líbila. Budu rád za vaše komentáře dole pod videem. Stejně taky uděláte radost, pokud mi dáte palce nahoru. No a samozřejmě, pokud mě ještě neodebíráte, tak tam taky to kouzelné tlačítko dejte odebírat a budu se na vás těšit do dalšího videa. Mějte krásný den nebo krásný večer, záleží, kde se na to video koukáte a zapomeňte to nejdůležitější, běhejte. Tak čau.